V neděli jsme si připomněli výročí atentátu na říšského protektora Heydricha, největší diverzní akce druhé světové války. Asi všichni víme, co následovalo, ale už méně jsou známé události, které atentátu předcházely. Aleš Vašíček natáčel s příbuznými generála, který zůstal veřejnosti téměř neznámý. Zjistil, že Heydrich o svém osudu vlastně rozhodl sám hned druhý den po svém nástupu do funkce. Tím, že nechal popravit generála Bílého. Šlo totiž o přítele a také velký vzor jednoho ze členů londýnské exilové vlády. Okupanti jeho důležitost zjevně podcenili. Tohle místo bylo nalezeno v podstatě náhodou. Najednou ten člověk se objevil úplně v jiném světle. Je to jedno z nejdůležitějších míst naší novodobé historie. Zde položili své životy výsadkáři, kteří v květnu 1942 odstranili Reinharda Heydricha. A právě odsud začneme zpět v čase rozpletat příběh tohoto muže, armádního generála Josefa Bílého, prvního člověka, pod jehož rozsudek smrti se Heydrich v nové funkci říšského protektora podepsal. A zdá se, že se tak podepsal i rozsudek vlastní. Chci tobě, ženo má nejdražší, v tomto sešitu sdělovat ty nejtajnější své myšlenky, aby si jednou viděla, jak jsem v této strašné době žil a cítil. Smrti jsem se nikdy nebál. A ani dnes tomu není jinak. Před námi leží hustě popsané stránky deníku člověka, který strávil úctyhodných 11 měsíců na útěku před gestapem. Muže, kterému v té době bylo 68 let a jak sám píše, prožíval vášnivou lásku ke své o 34 let mladší ženě Haně. Armádní generál Josef Bílý byl jednou z nejvýznamnějších vojenských osobností meziválečného Československa. On jako přesvědčený vlastenec vstoupil krátce po vzniku Československé republiky do služeb nově budované Československé armády. Josef Bílý měl za sebou opravdu úctyhodnou vojenskou zkušenost. Bojoval za císaře pána na východní i na italské frontě a válečné zákopy opouštěl v hodnosti podplukovníka. On si osahal všechno od úrovně velení na úrovni malých jednotek až po velení větších celků v rozsahu několika praporů s dělostřelectvem. Právě zde, v dnešní kanceláři děkana Hamu v Praze, končil v roce 35 Josef Bílý svoji kariéru coby armádní generál a zemský velitel v Čechách. A právě tady se poprvé potkal s vojenským zpravodajcem Františkem Moravcem, mužem, se kterým se spřátelil a o kterém ještě bude řeč. Ode dneška za 6 neděl bude tomu jeden rok, kdy jsem odešel z domova. Věru, těžký rok, který vydá za mnoho, mnoho let. Březen 1939 je nejen obdobím obsazení Čech a Moravy německou armádou, ale také dobou, kdy v pražském bytě Josefa Bílého, generála na penzi, vzniká tajná podzemní armáda, pomyslné Blanické vojsko, které nakonec bude mít až 90 000 členů. Je známé pod názvem Obrana národa a fungovalo po celou dobu války jako diverzní a zpravodajská spojka Londýna. Ten, kdo na počátku unikal pozornosti toho německého aparátu okupačního, tak to byl právě armádní generál Josef Bílý, který byl právě od toho roku 1935 ve výslužbě a nebyl takzvaně tolik vidět. Okupanti jeho důležitost zjevně podcenili. Ostatně armádní generál Bílý je pokládán za toho, kdo navrhl název této organizace. On už byl dávno zasloužilém důchodovém věku, vůbec se takovéto nebezpečné věci nemusel zúčastňovat, ale on stavěl vlastně na to rodinné štěstí ten národ. Jenže v prosinci 39 začíná být obraně národa horko a její první velitel musí zmizet. Odchází od své mladé ženy Hany a adoptivního synka, ukrývá se a píše. Píše své ženě téměř každý den. Než jsem tě poznal, žil jsem své povinnosti. Soukromý život jsem nesl též jako převzatou povinnost. Národní cítění se ztrácelo v nejasném kosmopolitismu. Nejprve zůstává v Praze, ale později mizí na venkov, do lesů a hájoven. Z muže, který kdysi doprovázel prezidenta Masaryka na vojenských přehlídkách, je uprchlík.
Zcela nové pátrání rodiny ukazuje, že po udání ho gestapo zatýká v tomto výletním hotelu na Harusově kopci u Nového Města na Moravě. Svědectví popisují zatčení jako monster ozbrojenou akci. Pro generála se gestapáci přišli přímo do restaurace, ale on prý zůstal ledově klidný. Pánové, půjdu s vámi, ale až dopiju svoji sklenici. Nacisti vězní generála skoro rok, v pevnosti Terezín a na Pankráci. Z té doby se dochovaly i dopisy manželky Hany. Promýšlej svůj sen, který spolu uskutečníme. Koupíme si pak na venkově nějakou chaloupku a ty budeš šťastný, viď? Mám tě tak ráda, můj hodný, dobrý Josku, že nikdy nemůžeš být smutný a osamělý s tou myšlenkou. 28. září 1941 v 9 hodin večer, pouhý den po nástupu Heydricha do funkce, je generál odsouzen k smrti a ihned spolu s dalšími odbojáři popraven. Právě tady, v jízdárně ruzinských kasáren, odmítá pásku na oči a popravčí četě zavelí svůj poslední rozkaz. Ať žije Československá republika. Psi, palte! Tohle místo bylo nalezeno v podstatě náhodou. V roce 2011 během natáčení dokumentu o Heydrichovi byla nalezena tři popravčí místa, tady v té jízdárně. Zpráva o popravách vojenských elit zahýbe exilovou vládou v Londýně a hlavně nám již známým plukovníkem Františkem Moravcem. Heydrich zavraždil jeho přítele, jeho vzor. Moravec si Bílého velice vážil a je v této souvislosti nutné dát zapravdu interpretaci, která spatřuje ve smrti generála Bílého a dalších vysokých důstojníků ten hybný moment pro vznik té myšlenky zlikvidovat fyzicky zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. A my ji můžeme jenom jako příbuzní potvrdit, protože jsme v kontaktu vlastně s rodinou tehdejšího plukovníka Františka Moravce, pozdějšího generála, a my to víme už dávno. Heydrich zemřel 249 dní po generálovi. Postava vojáka a velitele obrany národa Josefa Bílého mizí v poválečných letech z povědomí i z učebnic. Jako představitel nekomunistického odboje nebyl po únorovým režimem zrovna preferovaný. Chata, kde byl udán a zatčen, lehla na den přesně, rok po jeho popravě popelem. Zemřel jako statečný voják a jak dnes víme z jeho dopisů, jako zamilovaný muž. Vše soukromé bude malé. Podaří-li se nám, aby to prospělo našemu národu. Kéž to pán Bůh dá. Viď, můj broučku.